Takže čus, mě na Hacker One, no a já vás vítám u týhletý vyjadřovačky. Od teďka všechny vyjadřovací videa se budou nazývat vyjadřovačky, takže děkuju. OK, chtěl bych se vyjádřit k minulýmu videu, což byl hate na CZSK, YouTube, Call of Duty, komunitu, scénu, říkajte si tomu, jak chcete, to už je čistě jenom na vás. OK, jde o to, že většina z vás to minulý video naprosto vůbec nepochopila. Já jsem neříkal nic o tom, že lidi nemají začínat točit videa na YouTube. Nic takového jsem neříkal. Já jsem neříkal, aby lidi nezačali točit videa na YouTube. Já jsem řekl, aby se nevraceli ty lidi, kteří tu točili a skončili, protože ty videa od nich budou stejně na hovno a budou ještě horší, než když právě skončili. A ještě pro ty experty, kteří psali, že chtěl skončit, že moje videa jsou na hovno a že bych neměl vůbec kritizovat ostatní. Já vím, že moje videa jsou nedodělaný, že tam jsou některé chyby a tak dále, ale furt je to 100x lepší než ty sračkpleje, který si tu točí. No a ještě abych tak nějak udůvodnil to, jak jsem říkal, že se nehlásím ke Call of Duty komunitě. To je pravda. Neříkám, že nejsem součástí Call of Duty YouTube komunity. Říkám, že se k ní nehlásím, že se nehlásím právě k takovým hvězdám, který si myslí, jaký jsou hrozný hvězdy přitom vůbec. No dobře, mě to může být ve finále úplně jedno. Já jsem to video ani původně vůbec nechtěl vydávat, protože přesně jsou tam některé chyby, je to špatně celkem i sestříhaný to audio, což já vím, že tam je, ale šlo hlavně o to sdělení a o ten obsah toho videa, ne o to zpracování. A právě přesně, což je nejhorší, tak je tam spousta nadávek. A to není zrovna směr, kterým bych se já do budoucna chtěl nějak ubírat. A pak jsem si řekl, proč sakra ne. Zase se to bude řešit, zase se tu bude něco dít. Přesně jsem věděl, že tam bude takováhle odezva, že tam budou víc dislikeů než lajků. To video jsem nevydával s tím, že jo, tak tady budu mít miliony lajků a 5 dislikeů a že to bude prostě úžasný a každému se to bude líbit. Ne, já jsem naprosto věděl, že to bude takováhle odezva. Věděl jsem, že o tom ostatní budou dělat tématový videa a že se to zkrátka a dobře bude řešit. A to je to, co já dělám. Protože nikdo jiný to tady nedělá, nikdo jiný nedělá takový videa, který by se řešili, který by něco ovlivňovali, jako je právě tady to video, jako byly moje CZSK klany, kde po měsíci, co jsem vydal to video, všechny klany tak nějak skončily, už žádný klanový války od té doby nebyly. A takovýhle videa prostě na ostatních kanálech nenajdete a můžete se snažit jak chcete, můžete to video udělat jak chcete a můžete se snažit takovýhle video udělat, ale nikdo z vás na to prostě nemá, aby takovýhle video udělal. A teď jsem namyšlený, jakkoliv chci, ale je to prostě pravda. Dokud si neuvědomíte, co děláte za videa, tak něco jako takovýhle videa, který nějak budou ničím tu v uvozovkách scénu ovlivňovat, prostě nemáte šanci udělat. Pokud budete dělat videa nadále takový, jaký je děláte, tak prostě nemáte šanci. OK, teď si koně můžete myslet, že jsem namyšlený a tak dále. Já jsem namyšlený jenom na tyhle ty lidi, jako je Padílek, jako je Gunfight, z toho důvodu, že na to mám z části právo, protože to, že oni to v hlavě prostě nemají v pořádku a říkám to normálně, neříkám to nasraně, aby se mi klepal hlas, že jo, Gunfighte, prostě říkám to normálně. Vy kluci to prostě v hlavě nemáte v pořádku, protože pokud si myslíte, že ta vaše tvorba je dobrá, tak není. Já o své tvorbě taky neříkám, že je dobrá. Nikdy jsem neřekl, že je dobrá, jen tady v tom videu, že jsem řekl, že je lepší. Neřekl jsem, že je dobrá, ale řekl jsem, že je lepší, což bohužel pro vás bohužel je pravda. No, to je jedno. Každopádně, pokud si prostě neuvědomíte, jaký děláte shit a budete si navzájem říkat, že jste dobrý, tak to prostě nemá cenu. Vy si myslíte, že když jo, tak Gunfight mi pochválil video, Gunfight jsem natočil video, tak jako jo, mám dobrou tvorbu. No, ono by to tak vesměs bylo, kdyby Gunfight dobrou tvorbu měl, tak by to asi něco znamenalo. Ale jelikož Gunfight dobrou tvorbu jakože nemá, tak asi pochybuju silně o tom, že to něco znamená. Takže asi nějak takhle, já doufám, že se vám tady to video líbilo nebo něco takového, svoje hrozně chytrý názory můžete napsat do komentářů. To pochopitelně bylo myšleno na ty hrozně chytrý lidi v uvozovkách a to je všechno. Takže se zatím mějte, užijte zbytek dne a zatím čus.